Ale nechtěl jsem jako původně do toho zápasu nastoupit vůbec, ale prostě, když jsme viděli, jak se ta U2 arena jako likviduje, de facto nedaří a zase jako by necítil jsem se až tak špatně, tak jsme si řekli, že to dáme, no, ale psychicky v hlavě jako jsem nebyl jsem prostě v tom módu, co bývám v těch zápasech a přišlo mi, že jsem taky odevzdaný, no, jako že jsem nelačnil po té výhře, vlastně, že jsem si to tam šel odstát. Nebyl tam ten pohon, který je tam potřeba. No a co se tam teda stalo? Mně přišla ta situace úplně jako zčista jasná. Nesoustředil ses, nebo čím to bylo? Ne, já jsem si měl hodně rychlej start a já jsem to neviděl ještě a byl jsem teda nahulenej, takže ani si to moc nepamatuju, musím se na to podívat, ale trefil to tvrdě dobře, no. A asi teda opravdu měl granát, protože to nebyla brada, bylo to vokočelo, což normálně většinou ten fighter ustojí nějakým způsobem, já jsem to tam neviděl, bylo to prostě rychlý a připravil jsem se tam koleno, jedno mi vyšlo a na druhý mě prostě vychytal, myslím si, že si to jako připravil, že to nebyl jaký punch, ale trefil to chytře, no. Natrénoval to. Ty jsi vlastně říkal na dohled, že netrénuješ tak jako ty týpci, který se tím profi živí. Co ti od toho vlastně dělí? Samo sebou máš ještě nějakou práci, proč se jí nevzdáš a proč tohle neděláš naplno? Tak v tom nejsou prachy, aby vás to uživilo, že jo? To je jednoduchý, jako. Ani když seš ten nejlepší? V samotném sportu úplně, jako, dá se to, ale musí tam být nějaká omáčka kolem, která, jako, nejde úplně všem, nebo nechtějí úplně všichni, jako. Tak kdo se tady tím živí? Živí se tady tím Kozma, který je opravdu teda real champ, 6x to obhájil. Živí se tady tím Vémola, který teda dobře má taky úspěchy v UFC, ale už je to o té omáčce, jo, ale pak jsou schopní se tím uživit prostě lidi, kteří jsou opravdu, já nevím, jako, jsou debilní, když to řeknu blbě, jo. Ono se tím uživit dá, ale záleží taky samozřejmě, kolik si vyděláváš svojí prací a jestli to má smysl to dělat, to je druhá věc. A třetí věc je to, co jsem třeba řešil právě teď, že když si budeš zprofesionalizovat tu přípravu, tak je to minimálně prostě 2 měsíce jakoby přípravy. A pak se stane třeba tohle, že jsem onemocnil o Vánocích a chtěli jsme to zrušit, ale náhradní zápas by se dostali třeba za 4 jako měsíce, takže tohle si běžnej člověk, co nemá nějaký peníze bokem nebo nějaký svůj biznis, nemůže dovolit, že jo? To není to hokej nebo fotba, kde máte smlouvu a prostě nenastoupíte na jeden zápas a jede se dál, nic se neřeší. Tady prostě buď boxujete, dostanete výplatu, nebo neboxujete, nedostanete výplatu. A samozřejmě je tam ta druhá věc taky, že to je fanouškovský divácký sport a vidíte, že i největší šampioni v UFC teďka Usman prostě prohrajou a najednou je to o polovic fanoušků prostě pryč, jo, a takže je v tomhle jsou to těžký, ale na to se jako nestěžujem. Já mám rád tu svoji práci, co dělám a ty věci kolem, ale aby to třeba fanoušci chápali, že oni si myslí, že v tom jsou nějaký prachy a taky věci a nejsou, je to průměrná mzda prostě měsíční. Jo? No podle mě, když zaplatíš celý ten tým a všechno a vlastně jak dlouho na to dřeš, tak možná i podprůměrná, ne? Když se bavíme jenom o tom, co vyděláš za zápas. Tak musíte si to rozpočítat, já třeba, jako my nemůžeme říkat, že nějaké odměny, ale já mám slušný jako peníze oproti i třeba nějakým ještě průměrnějším nebo mým zápasníkům a je to prostě průměrná mzda, protože ty lidi to nechápou, je to prostě děleno 3 měsíce, minus daně, minus odvody, jo, je to všechno oficiálně, minus platby trenérům a tak, jo. To není, že dostáváte měsíčně prostě 10, 15, 10 až 20 tisíc euro za zápas, takže vy to dostanete za jeden zápas, na který byste teda, kdyby to mělo tak, jak to bejt, tak na něj 3 měsíce trénujete a z toho všechno ještě platíte, jako, jo, jak domácnost, věci, tak přípravu, takže to prostě není takhle, jako. Není to procházka růžovým sadem. Ale je to to, co děláme, no, ale pak prostě z toho někdy vyjde, někdy to nevyjde a jede se dál, no, jako nehlámu si s tou hlavu, jsem zklamej spíš sám na sebe, že jsem to v sobě psychicky nezvládl, jakoby. Plánuješ třeba do dalších těch zápasů nějakého mentálního kouče nebo takhle? Je dobrý asi s tou psychikou nějakým způsobem pracovat, ale záleží asi taky, jak do čemu věří. Spíš jsem měl být rozhodnější, buď si teda říct, prostě jdu do toho zápasu a nebudu to řešit, anebo do něj nepůjdu a prostě hotovo, ale my jsme to 4, 5 dnů, den co den, od Vánoc jsme to řešili, jestli to zrušíme, nezrušíme, prostě do toho prostě nebyl náhradní termín, jo, kdyby mi, na rovinu jsem říkal, kdyby mi řekli, dáme ti to prostě v únoru, v březnu, tak abych to zrušil, nešel bych. Ale nicméně dostal jsem KO jako v prvním kole, takže nemůžu to hrát ani na nějakou kondici jako po nemoci. Jo? Ten soupeř mě dobře trefil, byl to fakt tvrdák. Spíš bych to přihnal té psychice, že jsem tam nešel
tou svojí dravostí obvyklou. No.